Přáteličko, a prodloušek Mozartík srdíčkovi tady skáče po škrabadle, to je fakt sranda, jo. On teď bude dělat asi že nic, ale on si hraje, on tady skáče. A úžasně se v hlavní kočičí skupině začlenil, nenechá se, jo. A i kočičky typu Kilblíček, Pemprsáček nechávají Mozartíka na pokoji. On je úžasný, hravej, úžasný zvířátko, které se velice brzy začlenilo do hlavní kočičí skupiny. Je to mazlidlo, on bude dělat blbosti. Já jsem ho chtěla poškrávat na skáče, dělá blbosti, hraje si. Úžasný kočičí chlapeček. Do útulku přišel Mozartíček srdíčkovi se strženými zádíčky, na kost vyhublý, s vyvaleným očičkem, když to tak řeknu, prasklou očnicí. A vlastně ještě téhož večera byla rozkapán infuzemi, byla pořízená krevní zkouška a byla mu v útulku zrevidována zádíčka paní doktorkou Veronikou. No bylo to velký a teď je chlapík fit a on by rád našel nový domů v bytových podmínkách, jo, on by chtěl do bytových podmínek, chtěl by nějakého toho pánička a on je úžasný, takže páničkové neváhejte, to je zvířátko, prostě to je zvířátko, úžasné, úžasné. A on už ke konci a fakt pár dní před propustkou z té hospitalizace karantény, jak už byl v té plné síle, tak prostě zaléčený, já nevím co všechno, tak tam dělal blbosti a taky vždycky, když jsem přišla, tak tam poskakoval, upozorňoval na sebe a tak dále. Takže takovýhle kluk, přátelé, pojďte si vybrat Mozartíčka srdíčkového do nového domova. Je to prima kamarád. Tak, prima kamarád. Takže ty děláš blbosti, že ty děláš blbosti. Takže mějte se, pac a pusu, nashledanou.